Takže what's up lidi, je to vlastně další videa, toto video bude taky nevšední, dneska si něco zahrajem a zahrajem si CSko, takže let's get started. Tak, už jsme ve hře, toto video teda nemělo být žádný hrací, jo, mělo to být nějaký unboxing nebo něco, ale bohužel, nebo v předchozím videu jsem říkal, že toto video bude video, ve kterém budu volat do té firmy, od které jsem dostal tu baterku a budu se to snažit nějak s nima jako vyřešit. A už jsem to teda udělal, zavolal jsem do té firmy, napsal jsem jim i několik e-mailů, zavolal jsem jim snad 10krát, jo, v rozmezí tak jako 5 dnů a nic, nikdo se mi neozval, hele, story, jo, co se stalo. Takže zavolal jsem tam, že to je špatný balíček, oni tak mi řekli, že ok, tak nám ho pošli zpátky a my ti pošlem novej, tak jsem teda šel na poštu a dal jsem tam ten balík. Za 3 dny mi řekli, že už si ten balík jako převzal ten, komu jsem ho jako poslal. A tak jsem tam zavolal, že jsem tam teda poslal, jo, a že teda co jako bude s tím mým novým balíčkem. A nikdo se mi neozval, jo, už to je, už to jsou 4 dny. První den jsem zkoušel volat, druhej, hele, nevím prostě, jo, prostě nějak jako za 2 dny, že by to jako dopravili, to asi těžké. Haro, pocáni. Hello. Hello. Vezmem bombu, tak ne. Tak jsem si říkal, že to je teda jedno, jo, druhej den. Třetí den a čtvrtý den, tak byl víkend, jo, takže, hele, víkend, jo, prostě mají ty jako nezavřený ten obchod, ale já jsem prostě to nějak neřešil o víkendech, jo. To jsem taky jako nechal bejt asi. V pondělí, což byl svátek práce, tak jsem tam taky zkoušel volat, taky jsem tam zkoušel psát e-mail a taky nic. Ale byl svátek práce, prostě svátek práce, tak jako co no. Tak jsem teda zavolal ještě v úterý a hádejte, co se stalo. Ano, samozřejmě, nic. Takže nevím, čekám na odpověď a zatím nic, zatím oni mi, ani když jsem jim napsal, jsem dostal špatný výrobek, ani jako na to mi neodpověděli, prostě mi jenom zavolali, že ok, tak nám brácho ten balíček pošli a my ti pošlem novej a to jako bylo všechno a od té doby už mi jako nezavolali, takže nevím, jak to dopadne, hele. Underpass. Nevím, já doufám, že to jako dopadne dobře, jo. Já doufám, že se mi ještě jako nějakým způsobem ozvou, jako jakýmkoliv způsobem, jo. Že to je fakt strašný, co, když mě takhle jako nechají, no. Nevím, hele, uvidíme. To bylo jenom tak jako info, který jsem chtěl říct. Jo, chtěl jsem ještě udělat na jednu věc, co se taky nepodařilo, že jsem marnej, mělo to být na, no to je jedno, možná to vyjde, možná ne, já hele nevím, uvidíme a nevím, hele, jako přemýšlel jsem nad jako víc videama, ale nevím, zatím nevyšlo nic, no jako, já prostě díl přemýšlím, než jako vůbec něco dělám, no teďka, takže to je strašný, pojď. Takže jsem tu zas. To, co se stalo, tak spadla elektřina. Takže já se nic dělat. Hello, hello guys. Hello. My electricity went crashed, bro. No problem. No problem. Angličtě, já se hrozně omlouvám, já jsem úplně malý. 3, 2, 1, go. Ajaj. Nice. Let's go. Ha. M4. Paráda, paráda. Sorry, že víc nemluvím. CSko hraju asi po, já nevím jak ani dlouho. Reálně asi týden zpátky něco takového, tak jsem zkoušel po 3 měsících, dejme tomu, hrát R6 a náhodou jednu hru jsem měl skoro 10 kilů, to si nemyslím, že je úplně strašný a se to tady zandávám. Oho, good job. Ha, 1 HP, damn, já nevím, jestli jsem si dal krátký nebo
No to je jedno, ale. No lidi. Rank ani jeden. No, se dělat. Jak říkám, dlouho jsem to nehrál jako. Dívej. Zaflexím s tou mojí popelnicou. Oh, a hned to je jedelý. Onmar, zangel, onmar. Je down. One shot. Prácho, down, vole. Nehraju R6, to je. Není noknutej. Fakt, jako. Reflexy. Ježišmarja, fakt. To je reaction time, ty kokos. To bylo strašný. Lilo. Tak goby. Nikdy nikdo. Dej to. Pon kitchen. Označuje blbě. Co to je? Já jsem sám? Jedna V. Mňam. Nikdy nikdo. Na spawnu, že by... No. Ale takhle 4 kutřen, to je fakt skvělý. O dost lepší než 16 kudy. Jsem hrával i 16 kudy s taky. Ale že 16 kudy je za pohodě. Ale 4 kutřen je prostě... Ale dobrý, no. Krásný flash. Op. Už jsem skončil, ale. Jej. Ale já věřím to ještě, že to jako otočíme. Ne otočíme, že to ještě doděláme, hele, 7-5. Já si už myslel, že jsme úplně v řítě, ale on vůbec. Vůbec. A to se stál. Dozhod gaming, no. To naštve docela, neříká nic. Taky měl začít říkat lopu. Maybe under. Hodně. Ho. Under window. To si děláš. To je. Bad boy. Connector one, low HP. Damn. Podle mého boosta je... M4 je celá dětna. Frajeři. Ho! Já mám silver 3. Od kdy? A nový skin, wow! Jaký mám na to? Už mám nějaký? Nemám! Ho! Mám case a všechno, hele. Cool. Teď už to asi ukončíme, už je to docela dlouhý, si myslím. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Random gaming video a nezapomeňte dát like, odběr a další videa. Čus!